Víte, že každý odběr nám pomáhá? Čím více vás tu bude, tím rychleji náš kanál poroste. A co to znamená pro vás? Přece více zajímavých videí. Tak odebírejte a zapněte si zvoneček. Co o ní prohlašuje Matthew Perry? Jaká zápletka v seriálu Přátelé ji byla proti srsti? A za jakou roli získala anticenu Zlatá malina? Jennifer Aniston. Je 11. února roku 1969 a ve čtvrti Sherman Oaks v Los Angeles v Kalifornii se narodí budoucí hollywoodská hvězda. Jejími rodiči jsou herec řeckého původu John Aniston, dříve Yannis Anitios Anastasakis a americká herečka modelka Nancy Doe. Za kmotra jde jeden z otcových nejlepších přátel, Telly Savalas, známý díky své legendární roli detektiva Kožaka. Jako dítě tráví Jennifer rok života v Řecku. Odtud se následně, kvůli otcově práci v seriálu Dny našeho života, stěhují do Pensylvánie a do New Yorku. Když je malé Aniston 9 let, rodiče se rozvádějí. Kvůli otcově životní roli Viktora Kyriakise ve Dnech našeho života je dále vychovává převážně matka, se kterou má ale v dospělosti velmi komplikovaný vztah. Napětí mezi nimi vyvrcholí, když o ní matka napíše knihu Od matky a dcery k přátelům. Někdy v té době také Jennifer začíná v New Yorku navštěvovat Waldorfskou školu Rudolf Steiner School. Zde se pak účastní prvních divadelních her. Kromě hereckého talentu tady ale také objevuje ten výtvarný. Je dokonce tak dobrá, že je jeden z jejich obrazů vystaven v newyorském Metropolitním muzeu, kam se dostane jen málo který malíř. Tímto Aniston definitivně propadá umění a následně nastupuje na High School of Performing Arts. Tam v roce 1988 maturuje a dveře k divadelním jevištím má otevřené. Následující roky účinkuje v mnoha nebroadwayských hrách, jako je například For Dear Life. Hraním v divadlech si ale nevydělá dost, aby se uživila, a proto současně pracuje jako servírka, poslíček na kole a recepční. V roce 1990 pak přichází její první televizní angažmá, kterým je hlavní role v seriálu Meloy. Nejedná se ovšem o nic převratného, přestože vystupuje ve všech 7 epizodách. Krátce na to přicházejí ještě další nepříliš významné seriály, jako je Ferris Bueller, Madeline Through a komediální série The Edge. Nic však nesklízí úspěch. Ve stejný čas začíná chodit s hercem Danielem McDonaldem, se kterým je vztah vydrží následující 4 roky. Jennifer začíná přemýšlet o ukončení nepříliš úspěšné kariéry. Od toho je ale naštěstí odradí tehdejší ředitel televize NBC, který ji nejen povzbudí, ale také dostane na casting k připravovanému seriálu Přátelé. Ač je Aniston původně zvažována pro roli pořádku milovné kuchařky Moniky Geller, nakonec si předběhne budoucí kolegyně Courtney Cox a Jennifer získává roli Rachel Green. Přijetí seriálu je ze strany diváků na začátku velmi vlažné a nic tedy nenasvědčuje tomu, že by mělo natáčení herečce změnit život. Opak je však pravdou a už po několika epizodách je jasné, že stvárnění Rachel bude její průlomovou rolí. Během vysílání první série se seriál stává oblíbeným po celém světě a na předních diváckých příčkách se drží dlouhých 10 let, během kterých se postupně odvysílá neuvěřitelných 236 epizod. V průběhu první série nosí Jennifer typický účes, který se zanedlouho stane velice populárním a dokonce mezi kadeřnicemi získává název Rachel. O mnoho let později se sama herečka nechala slyšet, že ho ve skutečnosti nenáviděla. Musela kvůli vlasům totiž každý den vstávat o hodinu dříve. V roce 1995 se potom Jennifer zasnoubí s hercem Tatem Donovanem. Po roce ale zásnuby ruší. Zatímco seriál Přátelé běží na obrazovkách většiny Američanů, Jennifer dostává spoustu nabídek na různé další role. Konečně se jí plní sen. Proto nezahálí a volné chvíle věnuje natáčení filmu. V roce 1996 je to sen pro nespavce a ona jedině ona. Rok na to následuje film Perfektní záskok spolu s Podivínským Tenká růžová čára. Brzy na to pokračuje hraním ve filmech Maléry pana Šikuly a Hodná holka. Všechny tyto snímky jsou vesměs dobře přijaty a popularita Aniston stoupá. V roce 2000, kdy jsou Přátelé takřka na vrcholu, se Jennifer vdává za Breda Pitta. Úsměvné je, že právě Bredovým velkým fanouškem je v seriálu sama Rachel Green.
Brad Pitt má, jako spousta velkých hereckých celebrit té doby, v seriálu malou roli. Zahraje si přítele Rose Gellera ze střední školy, který ze srdce nenávidí Rachel. Jennifer s Bradem se stanou nejen manželi, ale i pracovními partnery. Založí totiž produkční společnost Plan B, která produkuje film Karlík a Továrna na čokoládu. Píše se rok 2003 a Aniston získává Zlatý globus pro nejlepší ženskou herečku v komedii za seriál Přátelé. Natáčení seriálu se však pomalu, ale jistě blíží ke konci. Jennifer prožila v seriálu kus života a protože se z jejich hereckých kolegů stali opravdoví přátelé, jedna linie příběhu se jí vůbec nelíbí. Nechce hrát milostný románek s Mattem LeBlancem, který stvárnil postavu Joeyho. Jennifer dokonce přesvědčuje scénáristy, aby tuto linku vyškrtli. To se však nestane. V 9. a 10. sérii Přátel už herci dostávají 1 milion amerických dolarů za epizodu, čímž si Jennifer i s kolegyněmi Courtney Cox a Lizou Kudrow zapisují do Guinnessovy knihy rekordů jako nejlépe placené televizní herečky. Zajímavostí také je, že už od počátku vysílání v roce 1994 platila mezi všemi šesti protagonisty ústní dohoda, že budou o peníze vždy žádat společně. Tuto dohodu herci dodrží až do roku 2004, kdy seriál končí odvysíláním 18. epizody 10. řady, kterou sleduje rekordní počet diváků, a to 52 milionů. Všech šest protagonistů nadále zůstává skutečnými přáteli, často o sobě mluví v rozhovorech a nepřestávají se vídat. A jak to tak mezi celebritami bývá, čas od času na sebe navzájem něco prozradí. Matthew Perry prý o Jennifer tvrdí, že je tím vůbec nejhorším řidičem, jakého za celý svůj život poznal. Dokonce radí lidem, aby zůstali doma ve dny, kdy Aniston usedá za volant. Na rozdíl od svých hereckých kolegů ze seriálu Přátelé má Jennifer štěstí i na filmové role, které po skončení seriálu přicházejí jedna za druhou. Jedním z jejich úspěšných snímků, jež následovaly po Přátelích, je film Božský Bruce, kde si zahraje po boku Jima Carreyho. Roku 2005 je kariéra Jennifer stále na vzestupu, ale v osobním životě přichází šok. Herečka zjišťuje, že její manžel Brad Pitt podvádí s kolegyní Angelinou Jolie. Následuje rozvod. Celá kauza je o to nepříjemnější, že Jennifer velmi intenzivně pronásleduje tisk. Rok na to už je ale o poznání veselější. Aniston dostává roli v komedii Marley a já, ze které se stává celosvětový trhák. V roce 2009 pokračuje romantickým dramatem Až tak moc tě nežere, ve kterém účinkuje vedle hvězd, jako jsou Scarlett Johansson, Ben Affleck, Bradley Cooper a Drew Barrymore. Rok na to přichází do kin film Ex-manželka za odměnu. V roce 2011 potom obsadí spolu s Adamem Sandlerem jednu z hlavních rolí ve filmu Zkus mě rozesmát, který se dočká vcelku dobrého diváckého přijetí i přesto, že nazbírá rekordní počet zlatých malin. Jedna se nevyhne ani Jennifer. V tom samém roce se seznamuje s hercem, kterým je Justin Theroux, a roku 2015 si ho bere za muže. Ovšem ani tohle manželství nemá šťastný konec a oba herci se o 3 roky později rozvádí. Během dalších let patří mezi její nejvýznamnější filmy komedie Millerovi na tripu, která celosvětově vydělá 270 milionů dolarů, což z filmu činí jednu z nejúspěšnějších komedií vůbec. Hollywood už Jennifer nepovažuje jen za seriálovou herečku, ale celebritu první kategorie. A tak je odhalena její hvězda na chodníku slávy. Již přes 20 let je navíc lidmi vnímána jako ideál krásy. Časopis People ji dokonce vyhlásil nejkrásnější ženou světa za rok 2004 a 2016. V říjnu tohoto roku na sebe upozornila ale i trošku jinak. Několik hodin kvůli ní selhával Instagram. Založila si totiž účet a jako první sdílela selfie sebe a svých 5 hereckých kolegů z Přátel, čímž na svůj profil přitáhla ohromné množství lidí. A jak se vyjádřila k případnému pokračování Přátel? Prý by se mu nebránila a dokonce v jednom letošním rozhovoru v pořadu Ellen Show naznačila, že se možná něco chystá. Doufáme, že se vám video líbilo.
A pokud nás ještě neodebíráte, můžete to nyní napravit. Děkujeme, že jste s námi.